Čau Jeroušku, já tě vítám u nového videa. Hele, jo. Když mi to ukáže, kolik mám zaplatit. A, počkej, aby svole, nemůžu říct, že je tam něco vidět. Jo, ona to patří sem, sorry. Mám zaplaceno, takhle se platí, kdyby jsi nevěděl. Balíček. Nejvíc nejlepší. Tak ty chcanko, právě jsem ti ukázal, jak se platí, vole. Já chápu, že ty to neznáš, je mi tě celkem líto, protože platit je normální, hlavně platit své dluhy. Já jsem taky splácel auto, vole, který jsem musel zaplatit. Kdybych ho neplatil, tak mi ho seberou a já bych bez auta prostě nemohl být, už jenom kvůli práci, dětem. Ty ženský, vole, který klín si dostal do držky, ty guzerante. Tak zase někdy čau.